dneska je pěkně, to bych se mohl podívat na houby. To vypadá dobře, tady jich je. Jo, samý muchomurky, jo. Tyjo, co to je za houbičku? To vypadá pěkně. Tak ji ochutnáme. Mňam do píči. Ahoj, žena, vítej v zemi hulaní. Já jsem zvanej Šotek a dám ti tolik za něj, kolik budeš potřebovat. Díky za nabídku. Kdykoliv budeš chtít za něj, stačí zavolat. Zatím čau. Hej, počkej. Tak nic, no. Uhni pičo, daj bacha, vole. To říkám já, ty vole. Ale banán, na praseti, tyjo. Nazdar banána. Zdar, že ne. Ty vole, krokodýl. Nazdar, že ne. Ty vole, mluvící krokodýl. Si jdu jen dát nějaký houbičky. OK, tak kdo byl chuť? Tak čus. Čau. Tyjo, dal bych si trávu. Šotku, přines mi trávu. Říkal to někdo, že chce trávu. To je jasný. Tak naval tu trávu. Hej, to je jako veverka. To jsem si jako teďka povídal s veverkou, jo. Hej, počkej. Tyjo, nějak mě z těch houbiček chytá sraní. Tak to bych měl běžet domů okamžitě. Šup, ať se neposeru, tyhle. Tyjo, to je trůnění. Tyjo, to byl šploucháček. Fú, to bylo sraní.